No. Kdo má přátele, není nikdy ztracený. Jedna minuta v Sword Questu. Led se prolomil. No. Sword Questy to nejsou, co dál? Winter Games. Super Play. Jde o Adventure. Adventure vyšla na Atari v 79. Vytvořili Warren Robinet, první herní programátor, který ukryl své jméno. Byla to vůbec první hra, která nabízela... Spust Adventure. Víc než minuta a pořád žijeme. Tohle bude ta správná hra. Another track. Už vás pasad. To si jel děmli. Jak dlouho vydrží boleté koule? Another track. Už vás pasad. To si jel děmli. Řekl bych tak 10. Jo, 10 milionů let, takže to bude stačit. Another track. Ufas bathad. Hurá ke klíči! Je na Atari 2600. Ty seš v ústředí Sixeru? Ne, musíš odtamtud zmizet. Hrajou Adventure. Adventure. No jasně. Tu hru dělal Warren Robinet. Byl první, kdo vytvořil velikonoční vejvíc. Hledáme poštovní dodávku s ohajskou poznávací značkou. Model z roku 2036. Thank you.
Už nic nemám, prázdný inventář. Mám poslední zásobník. Víc zbraní sem! Tu máš protipěchotní ruční kanon! Protipěchotní ruční kanon! Zkus tohohle krasavce! Vyhoď ho, vyhoď ho! Do prdele, to je Chucky! Odchod pryč! Další na místa!